Ahoj děti, dneska zase budeme číst. Dneska si přečteme knížku, která je spíš pro starší z vás, ale je velmi známá, je sfilmovaná, takže určitě hnedka budete taky vědět. Jdem na to. Kapitola první. Dlouho očekávaný dýchánek. Když pan Bilbo Pytlík ze dna pytle oznámil, že brzy hodlá oslavit své 111. narozeniny, obzvláště velkolepým večírkem, nastala v hobitině spousta řečí a vzrušení. Bilbo byl velmi bohatý a velmi zvláštní a kraj tak ním zasl už 60 let od jeho podivného zmizení a nečekaného návratu. Bohatství, které si přivezl z cest, se už stalo místní legendou a obecně se věřilo, ať kteří říkali, co chtěli, že kopec pod dnem pytle je plný chodeb nadspaných poklady. Kdyby tohle nestačilo k proslulosti, bylo se co divit jeho trvající zdatnosti. Čas plynul, ale zdálo se, že na pana Pytlíka vůbec nepůsobí. V 90 letech byl skoro stejný jako v 50. V 99 o něm začali mluvit jako o zachovalém, ale nezměněný by bývalo přesnější. Někteří vrtili hlavou a mysleli si, že je to příliš mnoho blaha najednou. Zdálo se nespravedlivé, aby se někdo podle všeho těšil věčnému mládí a zároveň údajně nevyčerpatelnému bohatství. Za to se bude muset zaplatit, říkali. To není přirozené a koukají z toho nepříjemnosti. Ale nepříjemnosti zatím nepřicházely a protože pan Pytlík z penězi zacházel velkoryse, většina lidí mu byla vcelku ochotna odpustit jeho podivnůstky i jeho štěstí. Udržoval dobré vztahy s příbuznými, samozřejmě kromě Pytlíku ze Sáčkova, a měl mnoho oddaných ctitelů mezi hobity z chudých a bezvýznamných rodin. Neměl však žádné blízké přátele, dokud nezačali dorůstat někteří jeho mladší synovci. Nejstarší z nich a Bilbův oblíbenec byl mladý Frodo Pytlík. Když bylo Bilbovi 99, adoptoval Froda jako dědice, přivedl ho do dna pytle a naděje Pytlíků ze Sáčku na dobro ztroskotaly. Bilbo a Frodo měli náhodou narozeniny v jeden den, 22. září. Pojď radši bydlet ke mně, Frodíku, řekl jednoho dne Bilbo, a můžeme slavit narozeniny v pohodlí spolu. Tou dobou byl Frodo pouhá 20. Jak nazývali hobiti nezodpovědný věk mezi dětstvím a plnoletostí, dosahovanou ve 33. Uplynulo další 12 let. Pytlíkové každoročně pořádali velmi veselé oslavy narozenin ve dně pytle, ale bylo zřejmé, že na letošní podzim se plánuje něco úplně výjimečného. Bilbo se měl dožít 111. 111, dosti zvláštního čísla a na hobita velmi úctyhodného věku. Starý bral sám se dožil jen 130. A Frodovi mělo být 33. 33? Číslo důležité. Den jeho plnoletosti. V hobitíně a v povodí začaly pracovat jazyky a pověst o nadcházející události se rozešla celým krajem. Osudy a povaha pana Bilba Pytlíka se opět staly středem pozornosti a staří náhle zjistili, že jejich vzpomínky jsou velmi žádané. Nikdo neměl pozornější posluchače než starý Pecka Křepelka, běžně známý jako Kmotr. Vykládal u břečtěnů v malé hospůdce v ulici u vody a mluvil s patřičnou autoritou, protože o zahradu na pytle pečoval 40 let a předtím v tom pomáhal starému vrtelovi. Teď, když na něho šlo stáří a tuhly mu klouby, práci vykonával většinou jeho nejmladší syn, sam Křepelka. Otec i syn byli s Bilbem a Frodem ve velice přátelském poměru. Bydleli na samotném kopci v pytlové ulici číslo 3, hned pod dnem pytle. Pan Bilbo, to je moc milej a slušnej lepší hobby, to říkám od jak živa, prohlašoval Kmotr. Naprosto pravdivě, protože Bilbo k němu byl velice zdvořilý, říkal mu mistře Peckoslave a stále se s ním radil o pěstování zeleniny. Ve věci kořínků, zvláště brambor, byl Kmotr všemi, sebe nevyjímaje, uznávaným znalcem v celém okolí. Ale co ten Frodo, co u něho bydlí, zeptal se starý Nouna z povodí. Jmenuje se Pytlík, ale ví je víc než napůl brandorát. Nechápu, proč potřebuje nějaký pytlík z hobitína chodit pro nevěstu až do Rádovska, kde jsou lidi tak divní. A není divu, že jsou divní, prohodil taťka Dvounožka, Kmotrův soused. Když bydlej na nesprávné straně Brandivíny u samého starého hvozdu. To je zlý, temný místo, jestli jen půlka pravdy na tom, co se povídá. Máš pravdu, dědo, řekl Kmotr. Ne, že by brandorádi z Rádovska žili zrovna ve starém hvozdě, ale je to divná rádce, se mi zdá. Vyvádějí s lodičkama na té velké řece, to není přirození. Není divu, že to špatně končívá, to vám povím. Ale pan Frodo je tak příjemný mladý hobit, že byste pohledali. Moc podobný panu Bilbovi. A nejenom obličejem.
Konečně jeho táta byl Pytlík. Slušný, spořádaný hobit, pan Drogo Pytlík. Nikdy se o něm nemluvilo, dokud se neutopil. On se utopil, ozval se několik hlasů. Slyšeli už tuhle i jiné temnější pověsti dřív. Jak jinak, ale hobiti jsou posedlí rodinnými historiemi a byli ochotni poslechnout si ji znovu. No, říká se to, pravil Kmotr. Víte, pan Drogo si vzal nebožku slečnu Primuli Brandorádovou. Byla první sestřenice našeho pana Bilba z Mačiny strany. Její maminka byla nejmladší z dcera starého Brala. A pan Drogo byl jeho druhý bratranec, takže pan Frodo je jeho první i druhý bratranec. Vlastně o jedno koleno dál, však mi rozumíte. A pan Drogo byl zrovna na Brandově u svého tchána, starého pana Hrdomíra, jako po svatbě moc krát. Protože rád papal a starý Hrdomír hostil náramně štědře, šel na lodičky na Brandivínu a utopil se i s manželkou. To byl chudáček pan Frodo ještě děcko, víte? Slyšel jsem, že jeli na vodu po večeři při měsíčku, poznamenal starý Nouna. A že se lodička potopila pod váhou pana Droga. A já slyšel, že ho strčila do vody. Ona a on jí stáhnou za sebou, dodal pískař hobitinský mlinář. Neměl bys poslouchat všecko, co slyšíš, pískaři, řekl Kmotr, který neměl mlináře v lásce. Nač mluvit o strkání a tahání. Lodičky jsou dost zrádný i pro toho, kdo se ani nezavrtí. A není potřeba hledat další příčiny neštěstí. Ať je to jak chce, pan Frodo zůstal jako siroteček, ztracený, abych tak řekl, mezi těma divnýma rádovskýma v Brandově ho vychovávali kdo ví jak. Podle všech zpráv je to tam úplná králíkárna. Starý pan Hrdomír tam měl vždycky aspoň 100 příbuzných. Pan Bilbo nikdy neudělal milosrdnější skutek, než když si hocha přivezl mezi slušný lidi. Ale pro Pytlíkovi ze Sáčkova to musela být pořádná rána. Mysleli, že dostanou dno pytle. Hned když pan Bilbo odešel a myslelo se, že je po něm. A v tom se vrátí a vypakuje je a žije si a žije a nevypadá ani o 10 starší. Pánbu požehnej. A najednou si přivede dědice a nechá se psat řádné všecky papíry. Pytlíkovi ze Sáčkova a životě nevidí jedno pytle zevnitř. Aspoň doufám. Slyšel jsem, že je tam poschovávaná pěkná hromádka peněz, řekl neznámý obchodní cestující z Velké Kopaniny ze západní čtvrtky. Podle toho, co jsem slyšel, je celý vršek kopce plný chodeb, nadspaných bednama zlata a stříbra a taky drahýho kamení. Tak to jste musel slyšet víc, než já můžu potvrdit, odpověděl Kmotr. O drahým kamení nevím nic, pan Bilbo nešetří penězma a zdá se, že jich nemá nedostatek, ale o žádných chodbách nevím. Viděl jsem pana Bilba, když se vracel, bude to nějakých 60 let, to jsem byl kluk. Nebyl jsem dlouho v učení u starého Vrtela, byl to bratranec mýho táty, ale měl mě sebou u dna pytle, abych mu pomáhal zahánět lidi z trávníků a ze zahrady během dražby. A uprostřed čeho najednou přichází kopcem pan Bilbo s poníkem a velikánskýma pytlema a pár bedničkama. Nepochybuju, že byly plný pokladů, který nazbíral v cizích zemích, kde prej jsou hory celý ze zlata. Jenže aby se tím plnili chodby, tolik toho zase nebylo. Ale můj kluk sám o tom bude vidět víc. Je vedně pytle v jednom kuse, je celý divej po pohádkách, o starých časech a poslouchá všecky povídačky pana Bilba. Pan Bilbo ho naučil i číst a psát, nic zlýho tím ovšem nemyslel a doufám, že z toho nic zlýho nevzejde. Kde pak elfové a draci? Nám dvě malý psvětší zelí a brambory. Nepleť se do věcí lepších lidí nebo skončíš v moc velký šlamastice, povídám mu. A mohl bych to říct i jiný, dodal s pohledem na neznámého a mlináře. Motr však posluchače nepřesvědčil. Pověst o Bilbově bohatství byla už příliš zakořeněná v představách mladší generace hobitů. Ale však on k tomu, co si přivez, prvně asi přidával, přel se mlinář, vyjadřuje obecné mínění. Často bývá pryč z domu a podívejte se na ty pronárody, co sem za ním chodí. Trpaslíci o půlnoci a ten starý kouzelník Gandalf a tak. Říkejte si, co chcete k Motře. Ale dno pytle je divný místo. A lidi ještě divnější. A vy si můžete říkat, co vy chcete, o věcech, kterým nerozumíte. O nic víc než námořnictví, pane pískař. Ocekl Kmotr a mlinář mi byl ještě protivnější než jindy. Jestli ti jsou divný, tak bychom tady užili divnosti trochu víc. Jsou lidi, a ne moc daleko odtud, který by kamaráda nepozvali na skleničku, kdyby bydleli v díře se zlatýma stěnama. Ale ve dně pytle se dělají věci pořádně. Náš sám říká, že na oslavu bude pozvaný každý a že budou dárky, povídám dárky, pro každýho. A zrovna tenhle měsíc. Ten měsíc byl září, tak krásný, jak jen srdce ráčí. Za den dva se rozšířila pověst
asi od vševědoucího sama, že se bude konat ohňostroj. A navíc ohňostroj, jaký v kraji neviděli málem 100 let, přinejmenším, co umřel starý bral, dny míjeli a den se blížil. Jednoho večera vjel do hobití na podivný vůst, naložený podivnými balíčky a drkotal do kopce ke dnu pytle. Poplašení hobiti vykukovali z osvětlených dveří a civěli na něj. Řídil je nějaký cizokrajný pronárod, který si prosperoval divné písničky. Trpaslíci s dlouhými bradami a staženými kapucemi. Pár jich zůstalo vedně pytle. Koncem druhého zářivého týdne projel za bílého dne povodím vozík směrem od Brandivínského mostu. Řídil je osamělý starý muž ve vysokém modrém špičatém klobouku, v dlouhém šedém plášti a se stříbřitou šálou. Měl dlouhé bílé vousy a huňaté obočí, které mu trčelo až přes okraj klobouku. Hobíťata utíkala před celý hobitín a až nahoru na kopec za vozíkem. Byl naložený petardami, jak správně uhodli. U bilbových dveří začal stařec skládat. Byly to veliké balíky raket všeho druhu a tvarů. Každá s nálepkou nesoucí velké G a elfí runu. To byla ovšem Gandalfova značka, starý muž byl Gandalf. Čaroděj, jehož sláva v kraji se zakládala především na jeho obratnosti s ohněm, kouřem a světly. Jeho skutečná práce byla mnohem těžší a nebezpečnější, ale o tom krajané nevěděli nic. Pro ně byl prostě jednou z atrakcí na oslavě. Odtud zrušení hobíťat. G jako Grant křičeli děti a stařec se usmíval. Znali ho od vidění, ačkoliv se hobitině objevoval jen občas a nikdy se dlouho nezdržel. Ale ani oni, ani nikdo jiný, kromě nejstarších dospělých, neviděl žádný jeho ohňostroj. Patřili už legendární minulosti. Když stařec pomocí Bilba a několika trpaslíků vyložil, co bylo potřeba, Bilbo rozdal pár penízků, ale k lítosti diváků ani raketku, ani dělbuch. Běžte, řekl Gandalf. Uvidíte toho až, ale v pravý čas. Pak zmizel vevnitř Bilbem a dveře se zavřely. Mladí hoběti zírali, ještě chvíli marně na dveře, a pak se odešli s pocitem, že se dne oslavy asi nedočkají. Já si myslím, že to jako ukázka bude stačit. Takže my budeme rádi, když nám zase pošlete vaše tipy, co se mám vlastně dneska čet. Určitě všichni už víte, je to opravdu známá věc. A když budete mít chuť, tak si určitě přečtěte, stojí to za to. Poradím, že má celkem 3 díly. Mějte se hezky a snad brzo zase na viděnou.